Vítejte u našeho dalšího videa. Dnes pro vás máme anketu na téma autobusový terminál. Tak pojďme na to. Tak myslím si, že určitě je to tady mnohem, mnohem hezčí, přehlednější. Myslím, že pro všechny občany je to určitě přínos. A velký přínos je teda parkovací dům, protože v současné době v Kralupech se fakt jako nedá nikde moc zaparkovat. Takže když potřebuju zaparkovat, tak parkuju teda tady a je to tady. A myslím si, že až se to úplně celý ještě dohotoví, až ta přestava bude celá, tak to bude moc hezký. Ten je pěkný teda. Ten jsme potřebovali, to je pravda, no. Tak tady to bude jak pěkně, až na to, že jsou ty lavičky strašně nízký, to není pro starý lidi a mladý si nesedaj teda. To nedomysleli, bych řekla. Jo, měli by se nás zeptat trošku, těch starých. Třeba tenhle střed možná bude hezký, zatím není, zatím je to takový dost kamenný, až tu bude zeleň, tak možná dobrý. Ale třeba nejsou hotový jiný chodníky, což je taky potřeba. Já třeba bydlím 1060. 61, 62. Je to naproti Onzo. Tam ať se jde někdo z úřadu podívat. Že je to tady moc hezký, ta rekonstrukce jako to tomu vážně tady prospělo a jako líp se sem chodí, já nevím, no je to takový otevřený, než to bývávalo předtím a jo, je to tady moc hezký. Já to tady neznám. Já jsem z Rumburka, ze severních Čech a jsem tu zcela omylem, protože jsem se rozhodla, že pojedu domů vlakem z Kralup. Ale je to tady moc hezký, no, je to pravda. Je to příjemný. Je, no, a ty fotky si prohlížím, jsou zajímavý. Vlastně já jsem tady skoro vyrůstala, takže vím, jak to tady vypadalo předtím a je to ono lepší, než to bylo předtím. Ale jako já už jsem senior a dřív to bylo jako že jo, že jsem mohla jezdit zdarma nebo jako to. No tak jako párkrát jsem se svezla, ale asi si myslím, že to tu funguje dobře. Jako nemám žádný problémy. Jo, líbí, jako to, je to tam, posvěcení tam pěkný, jezdí to tam pravidelně, jako v pořádku to tam je. Děkujeme respondentům za odpovědi a u další ankety se těšíme na viděnou.